Taky jsem to chtěl říct. Teda mě ty záběry z toho vrtulníka. To kdo si tam měl a odpočí ne? Matěj, jaký rovací byl záběrec? Jsem byl jenom já. Tam odpíkáváš to ten dům? Vlastně. Já jsem šel na bohodu. Počkejte, keď vám vrtulník preletí metr nad hlavou. Albo polkulejce skopit. První záběr z mě vstavil za parku jakou. Se to někdo nevyslá. Jsem zvědavý, jak se ta... tím poperu admini s tím protestem na vrtulník. Ta pink line končí až tam, jak končí ta směra. A dávej straně. Vrtulník dostane trest pilotu buď sama. Ne, já jsem si zákaz startu do dalších závodů. Když vidím docela co dělat doprava ty tračně. To už bude rejné. A dneska jsem byl chytrý, dneska jsem si nastavil pohled dozadu. A jde s tím celý čas, hej? Místo pitu. Místo režimu LCDčka. Ten jsem nastavil místo světla a světla jsem nastavil někam, že jsem neměl nic nastavený. Takže ať budeš potřeba světla, tak to bude zajímavé. Já myslím, že tady světla jen tak potřebovat nebudu. Ježišmane, ten nájezd do boxu je pěkně klikatej. Ty mi až na konci, tej... Ne, už teď, je? Mě to ukazovalo až tam, kde končí ta bílá čiara na ľavu. Jo, je tady. Jo, tak možno to bylo pozděné trochu. No, když couvnu, zapnu si pity. Vždycky, a už mi to nefunguje, protože už je další kolo. A mě to ukázalo až tady. Už. Chlapal si. Mě jsi říkal, ty jsi psal tam, kde stojíš, ale ty furt jezdíš sem a tam. Pozrej, repoj. Tady. Mhm. No, nedá tady. No, to si za semaforem. Mhm. Pekně, Marfo, a čumím na teba. Zažil jsem se, no. A na teba čumím a idem do stěny. Ty sa kopíroval můj trik, čo? Hej. Ale efektné to bolo, no... Krásne to bolo to, ako nevravím, že ne. Dobre to bolo, dobre. A chcem jezdiť k Valdu, nebo mám metrači ze zadu? A to je rýchlo zmyslova. Má to cenu, však tu nemáš moc kde katnúť. A keď sa rozbiješ, tak jeď k Valdu a stejne pôjdeš ze zadu. To je fakt. Já myslím jako ještě víc ze zadu, než to, než bych jel ze zadu. Tak, já si na Valdu asi zvýším ty křídla. Tak bude až přede mnou. Tak jdem, ne? Víte, co je nejhorší na sexe odzadu? Je hemer. Co je super na to? Co je nejhorší na sexe odzadu? Víš vepředu. Víš vepředu, jo? Pošlete někdo hemerový plus, setu. Jako říká se to, není to... Máš to default. Tak já mu teda pošlu plus. Já jsem mu default. To jsem mu ho poslal. Nech si užije. Bavu si, že ten si tady hodně užije. Kdo? Já je mrtvý, ale nějak. No si dá default iba 20 litrov, vieš? Do závodu. Jinak jsem dal dvojnásobný čas, tak je možné, že třeba tam trošičku stmavne. Matěj. Já fakt nemám všechno pracovat. Aj, karamba, tak se nebojím. To zvládneš. Nezapomínej na slušné vychování, to je tam stejně hlavně kvůli Jimmymu. A stejně to ignoruje. Aby to nezabudal porušovat, hej? Ty bubuj, šulini. Oj to říká.
Na startu mi 5 Mercedesů. Ten safety car to je zrcátka jako má kola. Tomek, já jsem za Hemerom. Já si dám Hemera, ať se bavím. A ty máš trestu, boj. Já vím. A za to. Myslím, že... Kvalitě. Omega dvakrát, jsem před Hemerom. Že budem dodržovat si odstup od něho a on ma pustí. A kdo všechno má trest vůbec? Ten tam? Kimi, Kubo a ten... Můžu se podívat, tresty jsou na hozený. Jo, myslím, že tam je Enzo byl taky napsaný. Ty mě zajímá, kdo si řešil, kdyby se někdo odvolal proti trestu. Teďka půl dnu před závodem. Ne, proutočit, ne. A víš jak, ono je jakoby celkem jednoduchý, protože jsou tak jasné, že se odvolávat může, chce. No a někdo získá pozici a dá na teba protest. Jak získá pozici? To ti povím potom po závodě. No, Hemry je nervózní. A divíš se? Ale kaj, tak zkusím taky to vajet. Já ti uhejbám. Neposeru, tak budu mít na celých dvě faktů vteřiny. Kdo komentuje? Kdo to je kurva za oný, za vláček? Tichý vánek. Juk! A Hemr to rozbil. Hemr má rozbil, lebo si tam brzdím do oného dana a jazdy, a on to tam postižuje. Jo, no, pěkně, počkej. Urobil jsem si dobrý nájazd a... Dobré, no. Tak já zajedu, všichni ho pomalovali jak si nahrou a on ten lidi jede. On se nechává opravovat? On to nepochopil ten Hemer, že? On se ještě opravuje, to je bláze. On to si nikdy drill. Jo, do SC. Takže bychom pravidlo SC ještě víc. Jo, vytuněli. Bychom SC nemohli dát úplně vůbec. To stačí udělat z těch boxe. To by bylo zajímavé. No, nechce, jak by to bylo prvé, jako když to rozbiješ, tak si musíš i vypravovat tu dobu. No, to bylo fakt, ale... Učím se. Oj, oj. Tak nebudu na blue position. Ještě k tomu musím do boxu, sorry. Teď jsem ještě srazil borce. Peťa, jsi rozbitý, nebo půjdeš kolo? Rozbitý. Tak jo. Jimmy, a nech se opravit. Jo. Zavádíme s okamžitou platností to pravidlo. A já bych to zavadil na těch 5 sekund. Zajímavosti, oj. Zajímavosti to opravdu. Zajímalo. Dáme ještě na gumy, to je reálný čas. Teoreticky, pokud je to fakt malý chypáš, tak tím můžeš vydělat. Jdeš. Takže budou... Takže budou protesty v kvalifikaci, narval do mě, já jsem musel opravovat. Ahoj Davide. Ahoj. Jeden pokud na Hemera. A, vzal to rozdíl?
zajímavý, já tady 20, vole, vy jste všichni projeli své kola a já mám furt, já jsem furt 8. To jsem nezajel čas. Já nevím, jestli to zalagoval Danek nebo já, ale typuju, že asi já. Tak mi to dneska jede, že krásně. Nějaká žlutá. Tam stojí Hammer, takže bacha. Už jede. Nevíte, že se jí dneska vytáhnu na nohy. Náhle někde něco stálo, to viděl. Oj, to jsem tady byl. Já dneska jsem zjedu jedním kolem 5 kolem. Ten pásek to kapoval, ale že by ma pustil. Piču. Já jsem to zase narval. Až takhle to nemusíš brát sám, no. Ty vole, to je to. To skáče, jak jsi měl v té výroce, když to katneš. Jak tam Karle bouchle, tak nemusíš mě úplně kopírovat. Ale můžu. Karle, vyjde za tebou. To je krásný. Až bude půlka kvaldy pryč, tak já furt nebudu mít dělat jednu kvalifikační kvěru. Oj, a to už možná ani žádný nezajdu. Budem přidávat balasty? Davide, stojíš? Jo. Je. Panence Mary. To vlastně ještě Matěji? Předtím možná. Yeah. Matěj. Yeah. Kdy pojedeš do boxu? No, které jsem vyšel na trať. To je škoda, třeba dotlačit do boxu. Kde stojíš? Poslední, v té dlouhé šikaně nemám zadní pravý kolo. Ty kokos, vrtulník. Tak já ti možná dotlačím, já tam asi pojedu taky. Já mám pole z vrtulníku. Neříkejte, že to najde? Ty zase stojíš? Nebezpečné postavení na trati. A jo, je to, hele, jo. Je to kam 2. A zůstane to na něm furt, myslíš? Ty, ale to mazec, že se na to můžeš takhle dívat. Ty vadí se, teďka v záběru Karel Němec, jak jde. Ty to bude na streamu, Karla, ty budeš hlavní hvězda. Ježišmarja. Ta ovka už ti jede, neboj se. Vole, ale to je super, hele, ty, mít normálně to. Streamovat to, tak... Jaké je tlačítko kamera 2? Normálně, jak máš ten trackside. Hele, počkej, já jsem se přepnul do auta, mě už někdo tlačí. Děkuju. No ano, všichni 3. Jo, hned se mi chce někdo urvat motor, vole. Vole, netočte se tomu šmardovi tak do prdele všetci. Počkej, jede auto, není ono se to téma. Keby tu byl Ofe, tak by žiaruj, možno. Ten Ofe už nemá zofoně se, nejde, kde přijde vůbec. Už ani o to je zkýna, teďku. No. Tak minul odešel skôr. Takže on, on asi neudělal ty skočky, tak on je on je asi v piči z toho. Neurobil? Tak to se na tom mohl vysrat a moc radši jezdit. Asi neudělal, takže se jakoby připravuje. Ale jinak je to dobrý jako jo, 6,5 minuty do konce, já jsem nezajel kolo. Takže to je náraz, ale to je zakázáno pro pravidla. Ale jsem furt ještě 12. Takových dementů jako já, je tady na trati ještě víc. Ten za tebou. A já. A jo. Tak jo, teď už to musím dělat. Jinak to je už druhá kolda, co mě někdo tahal. To je jako mám na referovat, jako nebudu bilanci. A neměl by zapnout náhodou dostat dekvet? Proč? Děkujem. Týmovou režii jsme zrušili. A tohle vlastně nebyla ani týmová režie. To jsem to čekáš na dřív běhol? No. Já ne, protože bych měl opustit trať, pokud nejsi pojízdný. Co nejhorší, že já už nemůžu dát ani nějaký extra čas. To musí být jenom tak jako, abych aspoň tam nějaký čas hodně. No to se. Tak to máme ten třetí sektor, dobře. A pozor, Ofe je na streamu. Marfo? Ano. A
nejlepší třetí sektor. Já vím, a to jsem ještě vyšel na pičku. Brzy moc za čas. No dám katnou. Ne, ne, žádné katy nebyly. To bylo čisté kolo. Ale že mám ještě i zariskovat nějaké rychlejší. Tak máš, když to rozbíješ, tak to dělá jedno kolo. Pak jsem si to rozbíjel, že to katím. Já jsem nebudil ani jednu. Ty vole, porazil i hra, protože ještě bouch. To je tu moc. Odchodíš? Nebo Kubo, na štartě ho porazíš ty. Ruším registraci. No a kde to vidíš, že autobus jak jazdí? Na Twitchi či na YouTube? Je autobusák. Jo, že to je autobusák? Prece Jimmy. Jo, rovně. Jak jel Sebrin, tak byla fotka, že dneska další na auto. Vůbec ani stromu není, že autobusák. Asi na to sere. Ročej, na to sere. No je včera, budu musel. No ne, před týdnem, jo, Sebring. No to VOR, co jsem ti hovoril, že se jazdí na tom modě Enduracers. Ale na race departmentě išel Wilson. VHR, test race. Takže může být išel konečně jiný šampionát jako honičou. Tak, ale už mám nějaký čas. Můžeme před tu Lomorou před ní. Výborně. Paráda. A pak to mám první cyklu. Mám takový blbej pocit, že dneska nejedu. A ty už nejdeš? Já jsem dal jestli co. Ne? Jsem to posral a bojí 3 minuty dokonce, takže jsem jasný. A kvůli pínaj, No, Sorry. Já se toho píle závodu. To je lepší, to dělá celý den dneska. No to už jestli nejdáši kolo. Ale celý den, ale celý odpoledne teda. Já mám první sektor úplně nejrychlejší. Kdo už ne? Kdo už nemůžu ztrácit poškození. Já mám zlepšit. Jsem
Já jsem to svýval, ale já jsem dostal svůj trik. Zkoušel jsem to, ještě jsem měl jedno kolo. Dokonce mi to ještě vyšlo, ale že se jen. Kolik vlastně ještě musím vědět, co to někde jít tam. Já si Matěj asi vzadu nechám to křídlo, asi si měl Feldy. Já nevím, jak jsi to mám, tak gratuluje Moldy. Tyk, Moldy, já jsem se konečně dostal do druhý rady, musím jsem věděl, ty jen dával jsem. Jak jsi to mám křídlo, Jimmy? Že? Jakmo? Kouko? Dva. Myslím, že ti nikdo jako nerozumí, hej? Ne. Zkus to ve varmu, no? A to ještě varmu taky proskouším, aaa, prdce. Já nebudem s tím takto procelodom to měnit. Ty mi tu rozbitnu si nějak upravoval, či ne? No dal jsem tam zpátky 60. Čukol jsem jim kusok za dobu, ale jdem to strávit tady. Jo, já jsem to urazil kolo. Dneska to bude pěkný masakr tady. To bude. Docela mi štěvě, že jsem to kolo vůbec dojel. Bude jak živo v Rekopole. Já jsem docela rád, že mi to padlo asi poslední. No. No, poslední nebudeš. Mě rok byl to, v Rekopole vždycky máme 60 poslední poškození, takže jsem to nechtěl. A má někdo start z posledního, nebo jenom jsem zákazil toho? Zákazil kvalty. No. No, ale jako tak pochopil bych, když jsi třeba jel kvalitu a jim asi čas, asi stále přidáma, ne? No ale já jsem se odpojil, já jsem za váma. Já jsem spadnul. No ale tak ty vždyť by mali být posadný, ne? Měli by, no. A tam bylo, nevím, či to je ještě stále v pravidlách, ale to bylo, že poradě určitě potom server. Ale vždycky, když jsem na tom zamyslí. Já to řeknu asi takhle. Mají trest zákazu kvalifikace, ne trest za startu z posledního místa, ani posledního určitou pozici. To je taky fakt. No, právě. Oni čistě jenom nesmí jet kvalitu. Jo, ale ty jsi aspoň nějaké kolo jel. Ty jsi jaký znovu se dáma. Ale jsem zase do kvalitu, to nebere potom. Já jsem se do kvalitu určil v tom případě. Jo, tak schválně, to jsi zvědavý. Když zajdeš čas, spadne, jenom se přihlásit, jak nemůžeš? Stane se, že nikdy ti to nevíme. Ale jako čas ti to bude brát, ne? Nikdy jo, nikdy ne. Aha. Ty vole, to nebrzdí, jak nemůžu ti nikdo. Kdo by to řekl? To jsem zjistil už dávno na jedničce a několik. Kura, že ještě jsme, pak vyzkoušej. A já nezjistím, kolik mě to nechce vzít ten box. Chtěl zjistit, kolik to bude ten oprava. Já jsem dal nevyměňovat kola. Upadlo mě kolo, jo. Dal jsem nevyměňovat kola, ale opravit vše, tak jsem chtěl vědět, jako, jestli mě to opraví a co mi to dá. Jestli někdo poběží pro to kolo a namontuje mi ho. Nasadili by ti kola bez pneumatiky. Ten hajzlík zase vyhrál, no? Ti to není trapný, Moldy. Ale hajzlík tady není. No to pěkně sere na to, že říkal, jak mu to chybí a jak bude zase jezdit. No však ještě jako písal, že chce jezdit. Moldy! No? Jdeš do závodu s takým s tím krýdlem jako do kva? Ano. Kde je Marfo, máš v pláně pojezdit Mold XR v závodě? Ne, mám v pláně, dojď sem v závod. Jedna věc je, co máš v plánu, a druhá věc je, co bude ve skutečnosti. Pluse, ano. Rád bych se sami vyděl, že ho v té skutečnosti, věč? Já taky, ale víme, no. Tak a takhle závodím, jo? Takhle? Jo. Takhle, Jimmy? Ale já to nemám čuklý. Nebo jo? Ale jo, Jimmy. Mám tě. Já jsem trafil takovou neviditelnou stěnu, ale to čo? Kurva.
Nemám žádné krídlo, však asi jsem trošku rozjebaný. Já myslím, že ta neviditelná stěna trefila spíš tebe. No, počkej, ale to, já jsem se divil, že co to je. Počkej, ale to křídlo si urval ty. S tím já nemám co krídlo. Nic jako my mám každou a pojišťovnu, že jí naboural sloup. Ten kufr ti ulítl. No. No jo. Ej, holý bossy rozjebaný. Jehele, přišel ten, co furt nadává. To furt nadává. Jandus. Ten Jandus. A co nadává? Na všechno. Počkej, ale skončila kvalita, furt tady není ten. Beránek. Není, no. Možná to vzal po štýle Michala Kopitka. Michal Lakov včera išiel. Dobre. User joined your channel. Pozor. To říká nazdar. Někdo přišel, ne? Ještě počkali s Klaudou, viď? Je, už jsem musel. To jsme na sebe čekali. Jste jí měl už dávno bejt. Hmm. Aby si snojil 20 kol. Daniel Pastor. Já už tam nejsem. Tak já asi zase to křídlo 2 asi dám pryč. Já mám takový pocit, že to nebylo moc dobrý. Vidím. Nech ho tam, dáš ho pryč. Křídlo 2 je nejlepší. Parfum zase něco dal. Marky. Párky. Německé. No toto? Párky bych si dal. A legenda je tu? Německý z Kurvisin. Legenda to není, ale to nemá refundu. Německý z Kurvisin, co je slova. Počkej, legenda už má refundu vlastně. A? Uvěď, mě jako si má utrhnout kolesy, já jsem to teda znapral dvakrát do stěny a stále drží. Upadlo mi. Samo. To jako standový video na to různě, že ti obrubník utrhou koleso a nie ta stěna, do které si vrazím. Nevím, co to bylo, myslím, že jenom je stěna to byla. Aha, konečně. No, mě to si mě stále držet připutané. Takže nás pojede 20 nakonec? To není zlé. Davča, vyžadal si objímku? Možná 23, možná si jítně karbe mít tolik odjete, že ho to započítá. Já jsi si požadal objímku. No, aby to safety karbe měl odjet to víc jak my. Co to je? Možná je to víc jak 20 kol? Mám 4 kola, to stačí. Ty máš na autě, vole, to se nepočítá. Ofe. Nič moc, Karle, čekal jsem viac. A co, to náhodou mají to kontrolu? Ty máš takový zkušení, Karle, že všetko vidím, že se to je. Nevím. Ofe, my jsme od těba čekali viac. Je to, je to, hele, je to Ofe, on to píše a říká náhodně. Jo, jo, jo. Bez ohledu na úst. Já tady tu se chce podělit pro set. Co se teď je? Asi mám trojky. Prej, kolo vidím, jak tady bloudí bez kola. No tak kolby jsem ho urval. Jak chceš nějaký set, na kterém se rozbiješ v každém kole, tak já ti pošlám nějaký. A Merko, ten se řídí úplně jinak, to asi je moc. No tak už ne. Zjistil, že na trati není žádný jiný pořádný vole Camaro, tak počuji. Je tady dál? Co já? Bych chtěl Vojtu. Ale dělím se set na Camaro. Co je tady vlastně? Já to na hodinu mixuju. To jsem dělal celý týden. Já ti klidně pošlu default. Teda jsem mixoval. V Valdě a skoro jsme vyhráli nakonec. No tak Valdě dopadá výborně, má to 18 minut, ne 12 minut. Ne, byl jsi nějak 10. Jo, takže mě tam ten vůbec tahal. Já jsem se totiž potom díval, když jsi se díval, že tam byl 18. místo. To je úplně rád. Úplně šílený kolo, tyhle, vteřinu nad mým maximem, protože nějaký
blbec v obrovském maximálku tahala na rovinkách. V zatáčce jsem ho vždycky dost fucknul a na rovince se mě krásně tahal. Předtím sektoru si to uvědomil, snažil si mě zablokovat, ale i tak se za úplně nádherný čas a byl jsem 4 pozice před tím rucem. Jak jsi říkal, to křídlo 2 nebylo dobré na tom, to jako dáváš jedničku zpátky nebo trojku? Já právě nevím, ne jedničku spíš, ale uvidím, co to uspěšilo. Ty si dám jedno kolo, uvidím. Jestli to byla anomálie schopního kola, nevím. Takže to, že to nezatáčelo nebo přetáčelo? No, spíš přišlo tomu přetáčení. Jako to ještě zase. Ale taky přetáčivě. Jsou 4 lidi, co nemají na ETA 20 kola? Proží. Tady mi chodí nějaký počín. Počkej, počítá se kompletně nebo ty cmajereš? Tak Peťa Varmuška má jenom 6. Děkuji. Jandr 15, Kutka 19, Hemler 19. Kolik mám já? Ale nemáš nějakou přezdívku Andrej nebo tak? Honzáckej web na EET? Ne, já mám jenom každý vole, teď jsem pan. Bych to podělal výjimku, že máte čas do závodu. Si nám zpátky zase jedničku, vole, teď jsem... Kolik mám já? Teď jsem driftil... Máš 21. No, krásně. Teď jsem vydriftil krásnou panenku Marii. Kolik mám já? Počkej, či jedna dvojka je to auto horší, hej? Ty vole, já nevím, nebo prostě si něco zvyklad. Máš... Čo? To je nám 70. Bum. Nic moc. Každopádně podle Gidu mám 210 km na téhle trati. Ale Lance 21, Pastor 21, Ber 21, já mám 21, Niklo má 21. To jako levče, chod si default, hej. Kdo tě nenutí použít to? Tyhle trati 470. Ty jsi to dopředu už 75. Dokonce. To jsi blázen. Na druhou stranu, jak říká ten, no, projď se, uvidíš, ty vole, teďka váhám, co si dám za to křivo, vole. 75? Jo, ha, to bys tam měl fakt detka rola dojet. A necháme... To 75. Necháme tu jedničku, vím, po... Ještě davče pod vozok, si otvora povedz. Co máš za křídlo? Jedna. Tak, Karle? Nechám taky jedno. O? Necháme jak to osudu, rozbijem se spolu. Příhodu, že tuhle trať se velmi dobře zmačuju. Dobře, tak já jsem dostal látky. Jimmy, tak jděte, pustíme rozbím mobil. Já jsem na MPL-ku 1000 km na téhle trati. Aha. A to jsem ještěl na Czechsimu. Aha. A náš pan vedoucí Sid v prvním kole se střelil 4 naše auta. To je ten legendární závod, co pan Baško rozbil safety car. Jak mi nadával, proč to tahám ven. Čekáme na polestí, ale to bych pak ne, polestí nakonec psal, že nejede, nebo co? Během 10 vteřin šly všechny naše auta. Nebo jsi tam napsal něco jiného zase? To je krásná ta helikoptera, ty vole, jajmane, bomba. Musí dáš tu helinu. Už mám 5 na kolo. Že už jich mám 5. To musíš jako na haluzově, je to jinak kamera, jako track kamera 2. Vlastně rysuju. To je masakr. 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 No, dneska to bude pořádný masakr. No, když nikdo nepojede za mnou, tak to bude v pohodě. Já myslím, že safety car bude mít hodně co dělat. Ten se vykrešuje taky. No, když to nezvládne někdo jiný za něj. Porci, chce se mi čurat, tak jedem, ať to za hodinu stihnu. Ty už přepínáš? To za hodinu stihneš. Já nejsou admin. No, bo to budeš tak do... Tak budete přepínat, abych si budu... Ale admin má teďka teprve 7, ne? No, za pol hodinu, pravda. No, ale teďka... Tak jsem to zaparkoval. Ale na webu máme teďka nově jakoby ofiko časy, takže... Ofiko čas, takže... Takže pane admin? No už jsem tu, no, už jsem se spamatal. Akorát jsem prešel, ty jenom ak ukáže, koľko kurva hodin? Vieš čo, čumím na ten hud, že kde do piče sú hodiny. Dobře, to nemojí trovinku, no. Já vás asi budu šokovat, ale zase jsem si dneska chtěl
to, chtěl zkoušet starty. Dobrý. Karole, tak by se měl udělat proti zkracování, jak stojím. Ono na to, no. Tak nakonec, no, doufám, že budeme hádat. Tak nakonec rozhodu, ta kamera na helikoptéře není jako, že tam je po každé nějak jako jinak, ale je to prostě tam ta helikoptéra reálně není. To je prostě fakt jenom kamera, u které hraje zvuk. To za mnou 4 lidi, já je tam nechci. Skluze. Je, za mnou je to růžového. Takže Kaťka, vole. No. No. A zrovna mi ta kamera tu furt lítá. Ty vole, jak jsem dojebal ten stůl. Ty vole, ta je rychlá. To je zpět minut, pojďme, ne? Ona se teďka natahuje, vole. Se Matěj, nedívej se, ti to trhá, když máš Brickman 0. Co má? No, Brickman 0. No, to se trhá v zakrutech, ani nám brzda ho nevadí. No přes ten kopec, se proč máš 375, no? Jo, mě to tam prostě lehče drží. A vyhovuje mi to. Mně ne. Později přišel lehče a řekl, co mám dělat. Co dělá? Ty král. Safety car jde, no? Jsem tam mám dostal zadu. Tak stál lepší jako 200, hej. Ano, chtěli jste pomalejší safety car, no, tak jde pomalej. Hlavně tady je to lepší jak 200. A pak já to člapím v zapáčkách, ne? Hele, Miklos se na mě lepí a má na boku no stress, vole. To není stres. Tady má někdo ping 150, ty vole. Je chladnou gumy. No to by byl u Indiánu Machr, kdyby měl 150. Hmm. Tam, no to gumy se, nebo gumy se ti zahraju lehko. Tam safety caru jedem v zatáčkách, tak ho pak dojedem zas na rovině. Vydám do zatáčky. To se mohl vystát ještě 2 minuty na štarky a tak se pohnutí. Zahrál by se to stejně. Já jedu na dvojku. Já taky. Já mám hlavu, že bych tam dal něco větší, tak mi to chcípne. Zvedám, jako se tu ty rašeci poskladají za tyto zakruty. Tam třeba pěkně, ne, ale já se koukám za sebou, všichni jsou v hádu pěkně. Nebo je neposkládají. Máš ale krásný kufr, moje. Jo, takhle se mi panenka Maria projíždí pěkně. Že mi rád by se si udržel až do konce. Jo, až takhle pojede, jestli takhle pojede si v ty kary, když vyjede, tak to bude zajímavé. To je boco. Jandus asi tam neskripoval. To je ten s tím velkým pingem. Jedno si můžeme zapsat, že nás je 22. Pamatujete, jak to dopadlo v první zatáčce, když náš poprvý na Bartu stojilo asi 25, 7. Já si pamatuju, jak to dopadlo, když jsme udělali rekord v účasti na GP2. Ale pamatuj si... Jo, Davča. Ale ty si nepamatuješ oktávky? Potom, týden na to, pět, a už na brzdy. Jaký byl masakr v té jedna? Zažívat brzdy pod plynem. Už fakt nevím, ale... Není daj, jsou fotky na... Aha, vedle mě je Hemer, já fiškal, to je. Jo, to neví, že je Hemer. Hemer před náma, no ty. Teď už začíná být ve stres. Založíme tým Stress Racing. Může být no stres? Tak my budeme mít další tým Hammer Stress. Hammer Time. Hammer Time Stress. Tak jako rychleji jezdím i s autem ve městě, než jdeme být. Vy s kamionem jezdíme rychleji. A myslím, že s kamionem jezdíme celkově rychleji se k nám okruhách. Kubo, hlavně mě nenaber. Jinak by bylo strašně louky ty. Hello. Takže smí se přejíždět před cílem nebo ne? Ne. Dostaneš ten Bentley. Já říkal, ať mě nenaber. Tým Hello Kitty Racing pořádal svůj první sraz v Austrálii. Víte moc sebe bydlej pár metrů. Všichni zru nohama, protože jsou Austrálii. No,
Oldy, no, jsi to nešla pěkně. Tak než zase pošleš tiskovku s druhou hlavou. Tady to nebude dopadá rok přede mnou. Ne, taky mi to vybrala hlavou. Ten týře to nevedem. Bych měl jednu postřeši do toho cíla. A stejně furt nechápu, co ty protinožci mají proti nohám. Pane, jseš tady? To? No. Já jsem byl startovat. Jo, Moldy, nepoháš, jsem se zval, že už si odštartoval. Čeko ne, on pak dostane pětlí, jo? A co se tam docvakne, jestli je tady? Go! Jsem je tady. Co to bylo? No jak si měl, nemůžeš pritom čerou. To je jedno, ale tak musím se zpát. Tak to mě tady? No teď jsem dostal stop and go samozřejmě. Tak stan tady zastavu před cílem a mám stop and go. Tak na něj odej pak protest, jako já když to udělám tobě, pak mě půl budou před vole, že co udělal protesty, vole. Tak jako stan tady zastaví, ale... A já ti to stejně vole, ti ho nemůžu teďka udělat, jako víte, tady na bodu jsem udělal. Vrti. Postavíš, máš tež AS. Chce na hoši, proč tady brzdí? Protože brzdí přede mnou! Já se bojím. Ty nebojím 150. Já se bojím taky. Ty vole! Davča se toho nebojí. Jsem mám třikrát na prvohem hra, běh mě dvě zatáčky. Na to vedle kluhu se cpe. Mám pocit, že teď to je jeden podobný tempo, jaký bychom měli jít zaváděcí. To bojím Davida. Ten Jan Duzuš je zbacený. Ale já se bojím Davida. Jo, ale dívíte se, ještě nevěděl se ty kvěr, ale je to pěkný láček, co se děje. Kodača ve finále možná, o tebe teda teďka hůř, že nevěděl, ale ty se teda možná bude musím. Ty čo, to je svěděl. Hemer. Nebo Hemer. A za nima Karol. Co jste říkal o tom safety caru? To je tady nic. Tak já nevím, jestli tam nějaký masakr, tak ať ho vytáhne ten Barry, ale Barry zase není admin. Ne, tam byly dvě auta. Jo. No a mi už to táhne ze strany, paráda. Jde. Jako kotiny u mě je trochu. Mody, ještě pět kol. Jo, proč mi to ukazuje palivo na 16 minut? Taky na 17. Jo, jasně, nebo je tam 6 a 7. Tak se tady někdo vyvolá safety car. Jo, dobrá politika. To je strategie. Pojď mi já. Uvole, Davide. Jak se mi to zvonilo? Kulka. Ty vole! Co by je tak? Uvole. Ty jsi mě přibral. Takhle tady stojí nalevo někdo. Ty vole. To tvojí auto tam nebylo moc vidět. Taky jsem měl poslední chvíli. Ty borci, co se děje, vy jste se naučili jezdit. Kurva, čeká se štěká nikde, vole. Když se štěká, nezbačte nastavený. Je nastavený, nastavený. To je botul tě pancu, že se divím, že ho nebyl. Musí jim stát žlutá vlajka a stát tři auta. Tak teďka ani nestane to, no. Safety car. Kdyby pak byl safety car nastavený tak, aby vyjel třeba půl tomu, tak by jí pak safety car, kdy se třeba vysoká jeden jezdil. Ale to musím mít jezdit safety car.
pa. Jo, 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 Jerry? No. Máš na co termín? Ne. A jak ho voláme? Bude jde sám, ne? Já vím. Pochková, no. Já ne, jako jsem to netestoval, co pak bude jde pod pochlep. No, na Indianě přejdu. To je zdrej si. Vyšel safety car na trh, tak pod Bochková vyšel do prdele. Ale no, tady je. To je jako naše stavené. Jo, to nevím, ne? No, takže to je právě taky nevím. Měl už jedna půl plynu, ty říš, že se neměl jedna půl plynu? No co? Měl už jedna půl plynu, jako. To je, čupo. To je někteří skrkají. No, to když máš ještě předjel, tak to má se předjíždět, nemá se jet. A tak je lepší je rychleji, aby se to srazilo, protože v hodě jsou tyto rychlosti rozkrojené. To neříkám, že je extra rychle, ale netlačím na to. Já zase pojistím se, ne? Jo, Jimmy, to by na tu S-potrebu stačilo. Co? Ten jeden výjazd. Je otačky. Jo, ne, já jsem to říkal, že jsem někdy stačilo. Ne? Já nevím, proč mi nechcete vždycky věřit. Já mám vždycky pravdu. Tak keď si tomu veru, tak proč máš tě otačky, Dane? Ne, protože já jsem člověk, tak jsem to říkal mladý, který potřebuje lidem dokazovat, že to není pravda. Teda, že to nemde, takže dělám věci, které jsou špatné. Abych pak mohl tvrdit, že to tak nebylo. A to je jedno, že nevíš. Je pedál tom, které by se mali nasledovat, čo to je? V desítkách dlouho to tady se vtýká? To čo teda zrobíme? To žlutý je to, koho máš to sledovat. Aha. Já mám třeba žlutou na jedenáctku, a to seš ty. To nevidím vůbec jako city car. Ten by se ledoval. A možná ještě nesu to vědět, tak jsme dostaveni. Ty svolují jako projekt. Kubo, máš Twitter? Ne. Proč já jsem byl stopenku, ale se to mám. Tak tím pádem. Víš, že to má pustit pastora před sebe. Hele, se ty kareče boxe, jak totiž. Aha. Teraz iba vychádza. Hlavně, aby to nebylo jak na Sendownu, nebo by to bylo. Proč se nedáme reštart, dáme to? Čiže, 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 A proč vyjáš teď? Protože jsme byli strašně rozstavení asi. To jo, on vyjel před 16. On to asi Ravčanem jde při City Car. Najde, no. No, Barry, to je už nejde. Já si to absolvoval, ale hlavně je fakt, že si tam, to, pak to napíšeme, ale to zrušíme. A pak napíšeme do toho, do chatu, do... Ty vole! Ano, ty... Jsem tam měl 500 metrů za Karlem až a potom v poslední zatáčce tam prostě uhnul ke straně a zastavil jako. Ten si to stejně ztratil 3 pozice, víc. A to ale to jsem si safety car vyvolal. Nebo něco v poslední zatáčce. Co ty máš prostě totiž toho, není ten, co ty ho máš pustit, tak jestli on není za tím safety carem, víš? Jestli on ho totiž teďka pustí jako Lucky Dog. Oh,
tam je taká díra medzi 6. a 7. Akorát je tam. Já jsem vyjel na trať za Karlem, ale píše mi to tady nějaký z dotýho nějakého rozsolanku. No protože máte double file, víš? Ale ten jede za mnou. Fakt nechápu. Mně to píše, že mám pusy pastora. Jej, to mám prdele. Umožní v prvě. To je znaká pičovina. Mně to jezdí v prvom moldy, že jsem tu tvoje trefe zjeď. Vole mě. Jasné. Prejde pár body, vole. Ale přitom to je to na trefa. Ještě mi to píše, že jsem teď dal tom, který by se mal nasledovat. Tak však je, jdeš před tebou skoro. Šla ti na plyn, jdeš od tyho nevidíš ten zatíka pod sebou. A já, jde se a ty nás to že najebe mě. Hej, ty to Jimmy je motivačné. No. No, no, už je to, no prděle. No, že jste se do sebe namrdali, vy jste kokoti, vole, fakt, no, vole. Vůbec nečumíte, vole. Tomu nerozumím, vole, tomuhle fakt nerozumím. Ale mě to píše předici v těch kár, vole. Jo, taky. Jako předeďte, vole, protože máte laky roky. Já jsem v normálním kole. A jo, má laky. Tak ho nepředjíždějte, no. No. Už vole! Mám už jebe fakt. To jako fakt vole, vy neumíte jezdit. Tak já nevím ty vole, co třeba jezdí trošku plynule. Prdele. Ne, to dáme já to trestí tady ty věci. Jako vole, jestli už borci neumíte jezdit ani zase ty karek vole, tak to už jako nevím co říct. Tak já nevím, já prostě jedu zatím přede mnou a on to zašlápne. No, když je, když to mluvím. Co to do prdele je? Prdele to. One lap to go. Stando? No? Teďka předeš čáru, furt budeš mít, že máš tady svět kar? Jo. Jo, když jsem odpomal, malý ztrácím jedno kolo. Jo? Mhm. Tak to předeď rychle, no. Co tě na to mám říct, jo? No, to mám taky. No, tak je předeď to. A ne, už mám se nějakým šulinem. I baky mi ztrácá kolo. Karle, máš jet prý přede mě. Jo, já taky vidím, že jste pořadí. Kdo tady? Mám sledovat Kubu, no. Durant offline, teď mám, že standu mám. Ty vole, co to tady je? Takže mám jet za standou. A já mám prý jet za tebou. A já mám jet za poslední, který je v boxech. A co to tu je za předbíjaní? No teď nechápu kamereta, ale. Ty vole, fakticky asi vypneme ty tresty, vole, a je to. Prostě se ty kargo jim vyvolal, to si ručně vyvolal. Když vypneš tresty, tak ho nevyvoláš ručně, když jsme to koušeli. Vyvoláš ho ručně. Ty jsi nebyl admin. Ale víš co, já mám strach, že teďka půlka lidí dostane tresty, vole. Hele, já se napíšu standu, napište si, kdo jste admini, vole, dopište si vždycky někoho, vole, na oddělání trestu. Ať víme, on jich možná bude víc, ale... A jo, ser na to. Je, uvidíme, max máme reset, no. Přišel mi na stream borec a píše, co se bude MC. Cože? Že teďka MC asi nebude. Ale možná, že to rozmátíš do krychle. No tomu bych se nedivil. Jinak, Karol, jak jsme se srazili. Tak já jsem se snažil zorientovat, jaký mám vlastně jet. Karlo, brzdí. Tady nějak... Jo. Ty vole, jo, to byla jako kopčenka. A já furt co mi chce letit, ty vole. Já to nebyl. Ale drž mi však, že už tady taky není okolo. To se nějak tady srovnalo. Ono to asi víš co, ono asi když to nepřijde, ještě se vtyká, tak to kolo nějak vrátí. No, uvidíme, co to bylo. Tak jako jinak dobrý, mám bude tý.
pět kol, že potom... Tak se myslíš, že fakt dojede? Jo, to je. Otázka je dobré mi trest, víš. No. Jestli bude si vtýkat ještě dvakrát, tak by možná i palivo vyšlo. Ale máš povinnou zastávku. Já vím. Neby to stejně, já jsem tady ani gumy. A co, zastavíš, necháš si smrdnout jeden litr a jedeš dál? Jo? No, musíš zastavit, ne? No. Nemusíš ani si dávat benzín. Co si vám musíš ten litr, nebo ti to vyčerpá, že? Ne, se to asi. Víš, jak jsem to dělal já vlastně v jedných těch GT3. Hlavně? Já jsem dokonce do boxu, neměl jsem palivo, neměl jsem gumy, netankoval jsem, protože jsem tam jenom přijel. Ale to bylo udělané tak, že ti to palivo nemůže odčerpat v kvaldě a v závodě. Jo. Jenom v tréninku a ve warm-upu. Ale přidává... No ono v kvaldě no, by to přidává. Asi šlo, v kvaldě to nešlo, protože bylo parfumé. Ne, jako no, že kolko máš nastavené tam v tom menu, tak tolko přidá, alebo tolko načapuje do toho. No a... Tak jsem to dělal tak, ne, že jsem vlastně přijel, ne, jsem ho zastavil a hned jsem jel prý. Box 0,1. Já teď poprvé vidím ten nápis, jedu pro radost. Oh. Ten safety car má nějaké výhody. Já bych jsem to odkružoval celé za ním. Ten zadek toho lamba nevypadá špatně. Vyhraj kým, jo. Ale si ho neprohlížej moc zblízka. To jede tak dobře. Měl bych řadit, ne? Tak musíme čekat na zvolení, hej, zase. Tělej, normálně napálil. Ale to se dobře, ale já se ne. Že jsi říkal, že mě tady tlačí do strany. Teď si mohli ukážet pravdu s tím křídlem. Dobře začal, jak myslím. 84 mám maximálku. Je to dobrý nahlas, má svět jedničku. Jako z té studené gumy to nedrží. Povídej. Ty vole, no nedrží. Ty kráso. Pak to nedrží. To mi přijde, že to drží lepší, jako by to držalo. Zatímco ostatní, že jsem vtip Karlosu. Zatímco ostatní mají studený, ty jsi se konečně schladil. Já tu na ně mám problém, jsi se potom i na Bathurstě, takže... Snad 110 na tu gumu ani nedokážem dať. Nič. Já sice nevím kolik mám, ale vím, že mi to pocítí. To mě vůbec, to mi skoro fialo ve stole. No, tak jsem to vzhrál. Prdel, jako mi teda zmizne čas na drží, že koľko mám teoreticky minutový dojazd. Je 128,
sekundu, ty si těž nechal jedna, hej? No. Zajímalo mi, že to bude druhý. Ty koko, zase ten druhý. Okej. Okay. Tam na tom kopci, to je větává vrtulník, ale... Já jsem tady trénoval, to ještě nepotkal. Ty ho máš asi jinde. Pak na Marko. Myslím, že si nevím. Wow! Oj! Probě se jezdit, počku za. Tak, dvakrát za molným dopadem zjistit. Tím je pračit nemám. Hm? Jo, tím je před tebou a má tu spíšku. Můj šestěřím tady, jo. Je před tím, že to tvrdilo, že je přede mnou. Čtyři vteřiny. Dobrý, v pohodě. Ale auto nic. Ajajajajajaj. Stana a Hemera. Kde je to vcuclo? Asi. Ty mi děláš ten pořádný slušný bordel. To by asi vyšel ten safety car, tak to je to asi zbobnutý. Asi. Jo, teď je tady taky šutu. Ty vole. Tu domičky jsem se na toho trhou krydlo. Moldy, ale už jde 6 kolo za sebou, tak bys to měl rozbit. Kola 6, 2 kola přes kůže, to je to třetí. To Moldy, nedal, ale to je tady znovu. Stůj. Jako je to zůstaním? Nevím, ale já jdu. A to je hajzl ten mluví. No pojedu víc dopředu, no, nevím, co to bude. Kde ho máš? Postavíš? Nevidím. Jo, ho tady nemám. Koukám, že nebudu jediný, kdo pojede do pitu. Jimmy vyslal negativní myšlenku a to rozštípal. Ty vole, jsem tady. To pojď, pane. Ty vole. Ale jsem si dal vymění gumí. Matěj, ty hajzle. A? Kolik jste tankovali, kdo jste měli ten box? 11? Já 12. 12. Ty vole, ty vole. A počkej, hovoril si, že týmová režia je povolena, ne? No a co? No tak, když budeš rychlejší, tak tě pustím. Já budem zbytočně brzdit kolegu. To ono ve finále stačí narazit na nulu. To já se spolehám, že ty jsi na to expert. Jo, já jsem vypadl. Já mi mám stopeň go. Však ty to máš hrát dozadu, ne? Tak to máš někomu jinému dávat. Nedělám to. Nasra.
abych to viděl podobně jako Barry. Tady mám umožnit předjet, protože je kolo a půl za mnou. Já dostal průjezd za rychlost flipů. Jo, hele, tak budu víc, za co má ten gol. Já jsem debil, já jsem tam zapomněl zapnout ulezovač, jak jsem vzpomněl, tak by to vůbec nedošlo. V věcičkách. Ty vole Moldy, co robíš? Jsem skoro letěl za tebou. On to robí, že mi naschval. Kušám tě! Je jeho manévre. Když jsi smálil třeba teďka odjel, se vykádám. Průjezd taky nejde za tím, to se vykádám. Ale to hází furt tím jeho na první místo. Můžeš to zkusit, stejně tím boxem pede, stejně rychleji, když se týkáme. Neli rychleji. Ve finále, jsi byla prdel, vole, zase týkáme mi kurvy, vole, vás vyvěř boxama. Když se týkáme, jezdí totiž 80, tak to mám boxama mi klesit mu předěl. Odbor zase si někoho nabral? Já ne. Jak to bylo? Nebyl jsem. Počkej, on jako fakt, vole, varmuška, baránek, pastor, neli do boxu. A oni pojedou teďka. Já jsem tam teď. Ale jinak, kdyby jsme lidi jako měli trklej jako rok náhodou, tak už jste jenom zpaskuchali a oni se tady dostal před nás, tady jde Jack Grimpa, ale. Jako jsem nás ještě předjedl, jak tě asi zastřelím, ale. Podívej se, vole, Beránek už jede, ty dubní pojde, vole, on to stihl. Ty seš mabor. Dívej se, co způsobil jsi. Počkej, nebo oni nebyli v boxech? Nevím, jak to je. Já jo. Darča, ty jsi byl v boxech? Darča. Ty teda si nebyl Darča, hej? Ne. Jsi chtěl, když tě pořád nevěl? Ne. Tak vyjezdíte boxama, jak jsi měli podělat s tím kolem. A teďka pojedu kolem pitu, mám vztek, aby nevěl přede mě. Že to furt toho Kimi vás na první místo. To zvím, hej? To budu pěšet, co to zvím. Tam je Kimi, tam jsou se týká. Tam jsou dvě auta, tam je. Beránek, pastor. Beránek, pastor. Se týká, jsem pořád neviděl, jakož by vyjel. On tam nestojí. Jo, je tam, on tam stojí pičus ještě. On to první jede. Tak až ho odvoláš už teraz, co se stane? Tak stejně je to roztrhané ty kole, takže. No to ve finále asi nebude vadit, jdeme tak rychle, že nás na 15. dojede. Stejně za ním pojedeme dvě kola určitě. Jo, já volné, že jsem to ukotankoval. Teraz hovorím. Pardon, já, tak máš po hodinu do konce a pojedeme za ní minimálně dvě kola. To je jedno. Ještě minimálně jednu, kde? No, dvě minimálně, jsem si pokonem za ní dvě. Jedno kolo a druhý. No, ale tak by se podle mě tak, že ještě raz pojede von, to si ještě no. No, jasně. Tak teďka kolik průměr, jednou za 10 minut? O, do 15. Do 15. No, no takže ještě... 15 minut. Mary? Dneska dojíždíme se safety carem. No. Já bych se ani nedívil, protože zkus mu dát, ať rovnou zajede. Vyjede a nech to zajede. Ale on to, že zajede do boxu, říká až po průjezdu čarou, že? Mhm. Ty
bylo, Matěj, viděl jsi to? To bylo o prsa. No to hej, jsem reagoval na Molího, tak si nechaj radši větší rozhost. Já jsem totiž něco nastavoval v autě, víš? Napsal jsem to hotkem, ale ještě to radši napíšu na rovině. No. Takže to tam víš tak moc nežení Matuše. Já nejsem krvý. Mám v piči. Proč se nedá ta tabulka dát jinde, jako co spolu obrazovky? Bohužel ne. Jako to je no, v podstatě přes půl zorného pole, no. No blbost, ty vole, už jsem se... Ale je to tam napsané. Je to zakrývá akorát strop. Takže asi tak. No jo, vlastně ty jezdíš koupit, že? Jo. Že kontaktu, Karl... Ty máš jinak totiž, jasně, ty máš jinak ten úhel, no. Ty kamery. Ten pičus tam asi furt je a on asi nechce vědět. Asi nejsme moc roztrhání na to, aby věl. Asi jo. Jako... Jo, už jede. Už jde. Jo, yeah, one not to go, super. Takže ty, co nedojedou... Takže pojďme jedno kolo. Prejho mu mám možný předět. Přejte kár plus dvě kola. Tady jsem před tím, koho mám nasledovat. To je mě písal, kde jsem mohl vidět. Přesně toto. Nezabudu to, že se brzdí zase, hej? No, na 80. Kdy ti doběhneme safety car. Co jsi to měl? No, jsem za ním. A ten 18. Budem brzdit. A ten 18. 19. to bylo na pár. To je Marko, to je to brzdit. Ale to je to brzdit na kašu. Do boxu, parádička. Tak Karle. Oj, Dušané. Ostane ti se jako Karvišťák. Horci, nepamatuju si, kdy jsem naposledy měl v závodě, měl po 28 minutách jízdy pneumatiky ve stavu 96%. No, 97 mají ho v nějakým normálním místě. 94, jo, 98. To si nebyl Hardy, ne? Karle. No? Nevíš, kam jede stán? Já nevím, asi se vrací na pozici. On asi studuje to, co mu to píše ta hra, vole. No. Je debil ta hra, ty vole, no mi to vyměnilo len jedny gumy. A potom mu to dá tresty, ne? Je to nejenom, když jsem se vracel. Jenom mu to dá tresty, když to posilí. Však on teraz, když bude 5 běhat, tak potom či mu to nedá. Je to předtím nedalo. A ty jsi předběhal? Žil asi 4 auta. Jo? No, ty jsi cheater. Ahoj, Karle. Ahoj. Hej! Nevím, kdo získal dvě pole position a je cheaterom z dvou závodů. Když se ti mám držet? Dvě desetiny na vás, tak málo. Tak nečekal, že na vás budu ztrácet, tak málo. Tak já se tě chytnu za to narazit. Ale říkat na... Stane, co tě? Já jsem těž teda nečekal, že prvá desítka bude v dvoch, troch sekundách po polky závodu. Když by si já to tady měl rovinu, ale za zatáčkách. Já se budu mít pět prostě, že se Davča bez kvaldy, vole, ještě stop and go. A je první. Myslím, že tenhle závod je docela těsný v cíli. On ještě furt do tebou odsa může jet blbý kdy, jo. Tam nesmí ujet. Proč to myslel? No hlavně nás nesmí vybombit. Myslíte, že teďka fakt zajede, jo, že jo, jdeme to kolo. Hej. Protože jsme si to tak nestavili, jsme to řekli, že máte. Ti to vyhra píše. To je jeblata to. Když už jsme najeli dvě kola za ní, jako bez něho, tak mám tři, tak už jsme měli za ní medry, jo. A co tam dvacítka, co tam je vzadu? No to musí dojet, no. Hele, vidí to, že on lap go vidí úplně stejně jak my. Vy tam zase jdete po trávě, co tam zase děje, bojci? To byl stán. Vy fakt vás si nemůžete nechat odestupit, když vám to nejede, nebo když to nejde. Tak já nevím, oni to rozhulej a pak stojí. Asi to dáme normálně do pravidel, že prostě musíš mít dále, jak jsi velký auta, když nejde. A jakmile bude způsobená nehoda, prostě z
sedět. Jako na to zvolenost ještě není taky problém, ale on ti dopadne na brzo ničeho nic. No, to je ten problém. Právě. Ten safety car jde tak pomalu, že hodinový závod pojede na hodinu a pol. No kdyby to bylo na kola, tak je? A DTM už pojedete na kola. No kdyby to bylo na kola, tak to bude mít tak 3 hodiny. Ale chtěli jste, aby ten safety car je pomalej, tak jsem mu dal menší motor. The please, ale jako... Ale týpka tu pás. Z čeho mu dal ze sekačky a trávu? Skvěl. Ale on jde asi zlým meterem, ne? Karle, kam jedeš? To laguje. To už jede? Máš jde za mnou. Asi. Já jsem radši uhnul ztratě, abych... Máš jde před mnou. Go, go, go! Michal do někoho nesuhnal tady. No super, a já mám stop and go. Taky. To prostě zmizlo, kao? A? Jimmy, co nás nezvládneš jít dělat, co? To je o mě. Stane! To je mě to do stop and go a šoupu na poslední místo, vole. To jsi si jistý, Jimmy? Co robíš? Dobrý nos, prvního místa tady zda z dopingu, vole. Dalšíme ty vajky, to jsou ty, které jsem dělal. No, střeba mě to šoupá na poslední místo, to já nechápu. To se třeba ještě srovná, ale třeba. Kolik má na to kolo vlastně? 3? Myslím, že ne. To podívej. Karol, to se nebojím, on brzdí strašně skoro, víš? On brzdí tam, kde já nebrzdím. To si robí kozy ta hra, začal jsem dostat 10 sekund stop and go. To je blbost. Ok, kola mi dala stop and go. No ale kam jste tam byl? Mě to nezapočetlo dvě kola, nebo co? Ty mě zase prvý. Ztracíš jedno, ne? Ztracím dvě? Prvý. Bylo 1,9, ne? Takže ještě je vrhu. Jožiš, já jsem debil a jdu na půl ještě zastavu. Ještě mám stopingovou, netuším proč. To je no. O, dal jsem. Lexus. Kokos. Dávám tuto pozor na dalču. Taky pěkně driftí. Dávám pozor na dalču. Tak. Tak to jsem zvedavý, co se teraz bude dělat? To nechceš vědět. To jsi nevidí nič. Ty vole, to je pár. Tak Davča, letím z boku. Ty koko. Ty vole. Ty vole. Bacha. Ty pičo.
Jdem zprava, Davčo. Do prdele. Něco. Jak jsme jeli vedle sebe, tak já jsem... Bude anonimní protest. Na to rozbitý auto dojasím. Ty krása, potom si pozdělal to z mojho auta. Já se ještě snažím hejbat, ale zase. Abych tam přejel. Kurva, to jsem posral, já jsem posral. Ovečkin, když na někoho na mantinu. Já bych je předjel, ty vole, oni takhle tam kdyby ten Matouš vole, tak jsem šel venkem, vole, kdyby se nám zůstal, že to dám. Bože, Jimmy, ale zbytečně se tu ačít, vidíš, co se tu děje. A tak vole, já jsem potřeba předjet toho Moldyxa, vole, co? No myslíš si, že mě by nevyhovovalo předběhnout Moldyho? Vole, co už vole, no, tak prostě vole, blokl mě, jak jsem šel venkem, jak jsem zůstal, no, chyba, vole, no. Dačovi jsem říkal, pozor, jedu, no, a tak jel stopu furt, no. Dalča tam s tým asi byla nenarobil. No tak dobrý, ještě bude třeba safety car, vole, klid. Nezapomeň, že tam vepředu ty ještě musí odbout, vlastně už nemusí, no, to je jedno. Můžeme jít z těch stojích, nemůžeme jít sem do tu pencli. Ale to bych musel však, ty vole, teďka vidíš, kurva. Vidíš, ty na mě mluvíš a já jsem už mohl jet a stál jsem tam, vole. Už jenom je hemer, vole. Moldy, ale leď. Až kým ho nedo, a keď ho dobehneš, tak krič, hej. Měl jsem, vole, ještě toho, měl jsem ještě, vole, vypravit to, tak to není nikdy. Ten se ho rozbil. Pastor ho odešel, prostě byl si pastor. Měl to přede mnou, Lanc, jeď, musíme to dojet. Moldy, ale keď ho uvidíš, tak krič, hej. Už je tam na traku. Tady jeď, musí dojet. Už ho vidím. Vidím, hej? Vidím. To je pokud. Tam kde je? Aha, tě je. Bál, plná. Jo, Davča bude přede mnou, tak tady lehle. Zvoukalovou ztrátu, jo. A jo, jasně. Jo, mě ukazuje, že za mnou má být stando, Peťa, Beri. No stando, a ty si nechcel dneska jít Bathurst. Ještě no, budeš mať škody. Čo je to ty vole? Po straně to mi teda teď tu pancli zavedení. Zavedení, vole? To se ty káry, vole. A ty dvě kola. Já to mám malý tukáři. To jsem malý tukáři zadu. Ty vole, naši dvě mi to bude vidět. My budeme mať sled pomer pade na pade, jazda za safety carom a bez něho nie. To ani tankovat nebolo třeba. No. Ty vole, to je blbost, toto ty vole tantra. Koľko máš litrov, Moldy? Ty vole, sedláček, já jsem mluvil. Kde se rozhýbal sedláček? Narozhýbal sedláček? No, že jo? Ale co ty mluví, ty jinak, proto jo. Na největším prdele je, že oni mají vyššie krydlo, on má rýchlejší výjazd zakrty, jako já na rovinke nestíhám. Absolutně. Takže mi kdybyš nejdeš v pojku, tak v životě nikdo dělá. Nejde ten safety car teď jako, aby vzal do boxu? Ne, že ne? Ne. Ten povajte ho, Jimmy. Protože já, jsme tady všichni. Já, Barry mám, Barry. Je to odvolaný. Ale to až podělal co kolo. Ještě pojede jedno kolo. Ty to kolo šlo 16 minut. No mě by to vůbec nevadilo. Jo. Potřebuji to pár aut. Kolka ty jsi? 13. Sedláček odešel. Vole, ale mám nastrašil ten sedláček. Tam stál na trati. A se bych pak nemohl, že by někdy narovně, co? Ale ať se rozhodne admin, já nejsou admin, jak jsem to odbral. Já jsem dostal za to, že Karel lagu a jsem skončil před ním. Já jsem dostal za to, že jsem měl zase ty kráje. Jako víš co vole, pastor už tady psal taky, že chce udělat safety car a vystrojit jsme se na něj, vole. Teď budu poslouchat vole, že to uděláme tam. Jako, ať se rozhodne admin. Co zas? Jestli chceš udělat tresty těm lidem, nebo ne? Ne, nevím.
Já tam jedu ze statecarem, dostanu stopengovou. Je pravda, že minule jsem dostal 10 sekund stopengovou za nic, nebo nevím. Takže... Já jsem tu dostal za to, že kalo přenou lagu. Já ani nevím za co. Ale hodilo mě to od kola zpátky. Tak jim to uděláme. Abych to dal 10 minut. Očividně to nefunguje tak, jako by to malo. Tak jim to udělám, já to udělám radši. No dobré, ale tak aj ty, že to nie sú na tým styku, ty tiež môžu mať tresty. Tak to sa dá prolítnúť, pane. Je tady Karel? Karel? Není, spadl. No jo, ja som si prišiel ešte. To je taký fakt. No, neviem, jestli to bylo zrovna. Jestli niekto, niekteří má. No, môžu čítať ty dve kola. Co bys ešte nechtiel, vole? Nemám ťa na první místo, vole? Rovno 3, nie, Davča. No, na třetí. No, jasně. Jako je fakt v tomhle ohledu, jo? On to na to tady na to trafí. Vlastně já mám na všetkých kolo, všetkých mám okolo. Já na to, aby to asi neoddělával. První jsem kvůli tebe ztratil. To je fakt, no, tady vole, já ho oddělám vám dvou a pak bude někdo vyřvávat, že on měl taky trest. No právě, no. Že to je prostě zvýhodnění toho, že jste na TS. Tak já se už stejně jedna jsem dával minimálně, ne dneska. No ale on si ho projel, ale. No, a to je. On měl za to, no, jak ty, no. Tak jakože... Já jsem ti říkal, nesmí dávej to nikomu. No, tak, no, prokoušu se nabodované pozice během 10 minut. Poskud je otázka, že či bude ještě safety car. Bylo blbý, kdyby byl. Já si myslím, že jsou schopný přes ty lidi Lance, Rosolanku, Botíku, jsou schopný asi předjet. Kdyby aspoň se tu dá, že veš ty, co jsou okolo, že si můžu dobehnout kolo. No to by, no to by mělo být nastavené. To by trvalo. No, právě že jdeš pomalý teda. Ne, nic, hele, zrušíme to, oddeláme vlajky, hodně ty tresty a safety car bude maximálně dávat normálně na tom. Já zkusím sehnat, existuje nějaký plugin, nebo něco, který by ti oznámil třeba kolik aut je mimo tráť, nebo tak nějak. Kor to používá na katy, či SPH, něče také. Aj. Tak ale na druhou stranu je to na TS-ku jako tak rozjistých potratí, že ti vždycky někdo bude schopný říct. To je taky fakt. Albo podle mapy to je, vidíš, že někdo stojí. Jo, tak jasně, ale nevidíš kolik aut, jak je to vážně. Já třeba nemám mapu. Jo, já třeba taky nemám mapu, no, já mám jenom ten pruh dole. A je fakt, já že tady, a je fakt, že tady na tom Badhustu, vole, jako ani na stojí. Kad na mapu, to se nedá, no. A jsi rád, že jedeš. Ne, nesvarba, neboj, ne, přilepený, ty vole. Takže jako nesvarbu bych taky ještě, no, ty vole, Kuby Rojka se zastavím, vole, to už se napředím, no to. Kučka, nevím, Petrovský, tak, nevím, Kuba, Kuba mě trénoval. Je fakt, že Peťa Varmuška, ty tam budeš puntovat, že? Jasný. Jasný. Já si myslím, že i Standa. No, my to tu budeme špuntit. Možná David. Byl vlastně za mnou i Davča, jako keby. Ješ, ješ. Ježíš, teď ne. Ježíš, Davči, čo robíš? Mně tady naběhli psi, tyho. No, já jsem viděl, jako mi jdeš do prdele. Ale. Oh. Kolik stínem, 4 kola? No, asi 4 kola. Záleží, kolikrát ještě vyjde safety car. Jestli nevyjde safety car, tak 4 kola by si měl jet. Je moc, pět ani nahoru. Ale někteří spojí jenom jet 2-0, tyvo. A víš proč neumijou? Protože to prostě to vidějou v reálu, prostě ty fréři prostě kličkou a takový a... Zahrývají gumy. No jasně, zahrývají gumy a všichni, co jsou teďka si cítí, tak prostě největší simracery, vole. Teda, největší závodníci prostě, a tak to musí dělat taky v tom turbě golní. Ty vole, Helina letí. No, a navíc to každý má jinak. Každý má jinak. Moldy, nechceš zavítať? Aby sme si tiež niečo zažovali? Ja už poletím, neboj sa, o 2 týždne už poletím. Ty vole, ale 49 minút pre ešte nepalivo, ale fakt sa nemusel platiť. Tam ja mám 82. No ja 74. Na ten litru reálne, ja mám 34,5. A ja mám 33. 34,6. To mám stejne, no, nevidíte, keď jezdíme stejne do boxu. Ja mám trošičku míň, pretože ja som za vama teď musel sprintovať.
Tak do Konarvena, teďka na rovince. Vysoké otáčky motoru, jak nafťák 1500. Zvýšíme. To máš straženě dojde, že máš málo paliva. No jo, šetřím paliva. Petri! Aby ti zbyla další závod, jo. Ty vole, si teoreticky mohl na kopci vypnout motor. 22. Jo, a zvolí si, že tankuješ méně, tak obehneš se s ten P-Day Moldyho. Ty vole, někteří nemějí zahřívat brzy pod plynem, ty vole. Plyn brzo, ty. Ale jinak se dívám, jako kolik kurva lidí jede, vole. Asi 12 a za sebou mám pouze dva lidi, vole. Jeho startu má 22. A tak na to, že jsme čekali, že to dokončí 5 aut, tak... Zase prvně polovinu zavřu změli na půl plynu. No tak ještě nemá ticho, ještě nevědě, co se bude dělat. To sice jo, ale nezapomeň na to, že taky první safety car přišel až někdo v šestém kole. To jako my jsme dlouho jeli. Pěkný vláčku. Ještě třeba jeden kde. Já doufám, že ne. Já se teďka budu tlačit, já teďka pojedu hovoru, jak si... No, Moldy to je jump start, když ty máš green flag. Green flag, go! Můžu předjíždět teda nebo ne? Pust! To už je. To z mě tu zmizla ta stopa, je to krvou zákrutou a nevím, kde to mám brzdit. Tak aj mě. Piče. Že tam není ta stopa drhnutá, úplně to světlo robí. Jo, já jsem dal na sedmi. To se tím vlastně. Ještě mě asi jiný čas. Jako na servery. Bude včera, robíš si prdol, hej. Kukos, ty kde si ho tam dal, dalčo? No, tak on se mi tam napchal, nebudem riskovat. Ale už jeden, to si robíš. To je čurak, ten nesvarba. To se děláte srandu. Ne, on tam prostě ještě a to Bender nese jemu z boku. Který rovno ho odvolajte. Jo, to je jasný. Ten se spal dobře, to vůbec nebylo možný, ty vole. To se pchal teda ze Davča. Davča, nesvětí ti modrá vlajka? Teď ne. Vole, co tam se skurva. To si domluvit na svatbou. Ten to zavinil. Myslíš to, že ještě pojedeme? Myslím, že ne. To skurve nezávod. Že mám deklet. Když bude si představit, co bude na jednotky v Monaku. I tam kolko se těž bude kružit. To ještě jde mako, ty vole. No tak tam to bude ještě horší. Tu otvorené pity, kdyby si někdo potřeboval dotankovat. Mhm. To vlastně Davča ještě nemá povinný pit. On má to stop and go. Ale tak to jsem kolo nějaký pit. Je tam safety car, hej? To je konce mě nějak gumy. To už dojedem za ní. Na dojedeme. Já si myslím, že dojedeme. On jde nějaké 4 kola, 4 minuty to kolo. Ne, to ne. Myslím, že ty vole, ty kolo. No, on jde nějaké 4, to už je hotové, to už jen dojedeme. To je piči, vole. Kurva, Moldy, já tě zastřelím, vole. O čem já? No tak ty se tam vytlačil, vole, ne? Já si tě předjím, vole. No. Bude protest. Tak nemůže mi to fundovat, dělám to dekvečko aspoň. A proč bys nemít dekvečko? Nemůžeš mít dekvečko, mám protože... Mám nemám kdy odjet. No, tak když je full course hero, tak to nedá to entry. Ne, ani dekvečko. Ale dojedu do cíle s pencilí, ne? To je jedno, když to bude zase týká, nebo to musí být. No, tak uvidíme. To stejně se, že 11. já budu mít nebudeš. Paráda, no. To taky druhá věc, ne? Ty vole. To je dost tostné trajce z 11. místa. Pořádně přišetři tři protesty, bylo jsem na stranu. Jo, čekal jsem safety car, ale nie, že celý závod bude za ním skoro. Mohl jsem být, vole, až, vole.
ten moment si Jimmy uvědomil, že mám tak... být kurva. To bude ještě jeden rejs bez safety caru. Ještě by to někdo mohl narvat teďka o tím safety carem, no. A když o druhý. Nebo narvat safety car. Safety car je tuším prejazdný. Až bude to, až bude dělat safety, tak bude full course. Protože to chceš robiť ako to mal Isaac, alebo niečo na štýl vec, či no, ako to chceš robiť? Potom to budeš kontrolovať ten replay, či každý v ten moment spomalujú ako Ellison? Ne, řešte si to sami. Dostanem. Ty vole! No. To je ty vole! Že se zastavil přede mnou a vedu se mi zvedl zádek 2 metry na vzduchu. Chodně, borci, keď stojím, tak brzím svetla trošku. Wow. Myslím si, že na safety caru je to ještě zajímavější, jako to vzělo. Ani světlo nebliklo, nechápu. Marpo? No? Kontroloval jsi mi podvozek ze spod? Co? Kontroloval jsi mi ze spod podvozek? No, kontroloval jsem, či tam nemáš nějaké, víš, ilegálnosti. Tu měl tím, že si vzadu ti naskočí green flag skôr, takže by si možná nějakou pozici mohl ještě. Ale já přece nemůžu předjíždět, vole, ale zkusím to vlastně, mohlo by to. Teď ti naskočí green flag. Jo, hele, jestli dostanu dva body nebo nula už jedno. Jo, musel jsem tam ten davča nasrať, mohl jsem zkusit něco na Moldyho. Ještě takým štýlom. Že uhni, alebo tě sundám. Že minule, kdybych nečekal, tak jsem mohl dát toho. Tak to je fakt, že jsem Davida s tím Rosolankou mohl dát ne, protože David tam je s Rosolankou jak strašně pomalu, ale oni všichni odjeli a oni furt byli pomalu. Ale pravděl může jich začarou, ne přijíždět. No, při štartě závody. Nie, keď odchází safety car. Ale je safety car ztratí a naskočí ti green flag. Je to možné, že tak to je, já nevím. Já jsem to psal pouze při startu, při tom safety caru nevím. Myslím si, že ano, ale nikomu nenutím to dodržovat. Já to vlastně nikomu nenutím. Jinak takhle, já to nikomu nenutím samozřejmě dělat ani při startu. Ale tam jsem to jasné, ne? Když máš zelenou, tak scénák můžeš předjíždět až za nějakou čárou. Při startu, ale já nevím, jestli to stejný i při tím. Podle mě to je tady. Nevím právě. Teď těká jako safety car. Já právě nevím. Tato Jimmy ohra, víš, teda pět behnou budu mít dekle, Jimmy bude pjatý. Hele, řeknu ti to takhle, jo. Já to nikoho nenutím ani, jakoby, aby to dělal při startu, to je jenom mé doporučení, já vím, že to tak funguje. A my to nemáme vlastně v pravidlech, to je jenom... Máme, myslím. Nemáme. Je to tam. Pochybujem, že je tam něco ohledom safety caru, jako se štartuje. Ohledně safety caru ne, ohledně startu tam je. Ano, štart závodu, ale toto není štart závodu, toto je reštart závodu. Škoda, že to tam noťas bych se podíval ještě těch pravidel teďka. Je fakt, že minimálně takhle to říká, dobře, je to restart závodu. A je tam napsaný, a je to startu závodu tam, kde by nám je napsaný, že start závodu probíhá za safety carem a máš se řídit podle instrukcí na monitoru. Psal jsem to, takže můžu to tam je. To znamená, nalepím se na standu a ta prázdě. Ach, ty vole, závod. Tak minimálně druhý závod, který se pamatuju, který se dojede za safety carem. Ale ještě se může stát jedna zajímavá věc. Dá extra kolo? Jo. To si nemyslím. Já tajně doufám, že by mohlo. Jo, ale už tam Jimmy určitě píše nějaký příkaz. Jo, ale mě rád je to chybí ten pomoc, ty vole. Daj si obědovač. No je fakt, že na kamionoch bychom přišli větší vzdělenost jako v dnešním závodě za tuto dobu. 21 kol odjedeme, takže to je v průměru jedno kolo za 3 minuty. Máš nějakých 120 km. No, 120 km za hodinu. Protože já jsem vůbec trénoval, stačilo si dělat závodem, se bylo čekat na safety car vždycky. Vidíš to? No nic, napíšeme to potom aj na Facebook, že se omluvíme, jak to tak dopadlo, ale teda omluvíme, no, spíš řekneme, že díky neschopnosti některým jezdcům. On je fakt možnost, že to taky jenom takové unikum Bardusu, že? Ono příště už by se to asi nedělo. Tak můžeme udělat v týdnu ještě nějaký test race, ne? No, a v týdnu se jezdí, to přece. A co chceš dělat ve finále za testy, jako když ti stejně na test přijde 10 lidí, ty to potřebuješ do testy, prostě, aby se jelo. Tak 10 lidí stačí to vždycky na to. 10 ani nepřijde, že mi vzpomeň si, když jste zkušel na svoji hry. Ano, 10 lidí nepřijde, a když přijde 10 lidí, tak se tolik lidí nerozbije.
a půlka lidí ti to dá do nefa za chvíli, že je to nebude bavit, že ten test. Však, jak, však jako dát to na pár minut jenom a schválně zkusit různé scénáře rozbití a nerozbití. Co bude dělat safety car? Jako, ale tak jako co, to prostě to zrušíme a bude to pročené. Tak ale zase... Prostě safety car vyjede pouze, když Barry prostě jenom někdo toho Barry to má příkazy, jak na TS-ku někdo řekne, hele, někde nějaký masakr, tak to zapne, jo. Třeba až lidi všichni budou jako kdyby nějak třeba přes buxy nebo to je jedno, vlastně jak to zapne a pak se budeme mít daný ten, budeme mít daný seznam všech jezdců nabindovaných, aby se vydělávali tresty. Jakmile skončí safety car, smažne se tlačítko, tresty se smažou a jede se dál. Tak když nebudou ty, tak nemusíš udělat tresty, ne? Myslím, no to je taky fakt, jo vlastně, jo. Nebo můžeš nechat safety car nabindovat si ty tresty. Hurá, cíli, hurá. Tak, v nádrží máme ještě 26 litrů. Taky. Tak, stane, pořádně se nalep na Dušana. A to je pneumatiky 97%. A navíc, že mi neví, za co by ten jezdec třeba za safety carem dostal trest, jel do boxu, jel rychle. Jako... To už by se pak řešilo, to jsem ti říkal, že stejně jako kdybych ty tresty dával potom, že by kontroloval průjezd boxu, ale prej, když jsme minule měli ty safety car, tak R-Factor za rychlost boxu tresty dával. No jasný, ale on ti řekne, vole, oddělej mi to, za safety carem jsem dostal trest, vole. No a co, tak ty se podíváš po tom závodě, nebo uvidíš lidi, co s tím trest oddělal, ono jich stejně nebude 10, a podíváš se v replou, za co to měl. A on ti to nenapíše někde log, za co to bylo? Ne, ale tak to poznáš, že? Podíváš se prostě na ten safety car. Furt šlapíš na brzu, Barry? Ano, pořád šlapu na brzu. Ty vole, borci, co je? On první klasa tady nejrychlejší. Tak on oběhnu toho predo mnou, keď je za mnou. Dobre. Já se nebrzdím, však nebrzdej. A dupnu na brzdu a on se mi stále. Já myslím, že nebrzdí nic. Dal světě ti všetky dav, čo to možno potom bodychecku, ako ti Jimmy dal? Ale ještě si to tam narval do té stěny, je? No, on leto dal. Mhm, ale to bylo nádherné vidět, jako ty auta letěly. Ty připadal jak na hokeji. Matěj se na to pozri z mojeho pohledu, no, potom. Jako Moldy, já jsem to viděl tak a celku jsem se bál, aby ma jeden z nich, keď se bude vracet na trať, neporiešil. Go! Konec. Tak gratuluji. Dobrá, modrá vlajka mám. Je. Ježíš, to je koko ten stán. Já to neklasifikoval, vo? Tak já jsem až bez bodů, protože stán mě pořešil. Já mám ještě kolo. Já nemám konec. Je, jede se. Jede se, no se jede. Jede se, to je debil, ten stán. No. To ukazuje, že jsem první. Ne, no. Bez opinac, já to mám. No mohli jsi taky jsem to řešit teď ve kolo jako mě, že jo? No mají se ještě jede jedno kolo, ty vole, a oni mě pořešili. Vidíš, je to tam, vole, kurva. Prostě nějaká... Tak to se posralo úplně nehorázně, to jsem ještě tak mám dát, vole. Vidíte, já jsem to říkal, že to bude. Ty vole. Jo, mám strach z toho dav, co urobí s Maldixem. Tak už má... Ty narval kufor. Nebo pegoval. A jako tomu Modimu by si mali pripočítať tie dve kola. Pretože ako fakt on nic zle neurobil. No ja taky, že jo. Tak to zrušíme ten závod. Tak ako dám čo ty si mal. Tak dáme uvíte výsledky. Ano, nevím výsledky, jo. To si celou dobu jezdíme. Tak to je tak, že jsme se projedli. Ver tomu, že na budúci ti polovi sa ľudí nepríde. Žiadne anulovanie. Jako Dušan, sorry, ber to tak jako Maldy, hej? Že chyba hry ti zobere vítězstvo. A tak mě to je úplně bylo jako. A dobře, ale tak to je zrovna tobě, ale on to mohlo být dokoliv jiné. No mě to velče to dvě kola do stop and go, když jsem vedl za safety carem. Já mám doma Slovakia a ringu nič taky nerobilo. Akorát mě to mrzí. Fakt to nejsi první, Maldy. Ale já jsem 13. No. Však mi to udělal to sami. Tak gratulace, Matěj. To je teda, jsme všetci zmočili. Mě to padlo. Mě padlo. Ne, to je respekt.
Ale jinak fakt to počítá, jako bylo to extra kolo teda, ne? Ale server to nepochopil. Hele, no, no, teď no, ještě jsem dostal penty za kat, vole. Ty vole, tak teda dosral ten závod. To já jsem zvědavý na výsledky tohoto závodu. Já bych se mal vydat. To je posledný. Ne, fakt to třeba nulovat. Jo, toto je. Albo nechat to tak, jako to bylo za safety carom před štartom. Před tím posledným. No, to ti dá mě na hodin tak ty výsledky. Hoši, to by ještě lepší video, jak ide Hemer. Tak to přestal pracovat. Tak to anulujeme, prostě řekneme, že prostě bohužel, jelikož, hlavně že jsme si zajezdili, fajn, příště přijde. Jestli já bych to vzal z toho posledního safety caru. No asi tak. Já mám, já mám totiž strach, jestli toto vole neanulujem, tak to prostě lidi budou nasraně a nepřijdou příště, abych to prostě anuloval, vole. No, ti to... Jako mě to jedno, jo, mě se to odečte, jako nejhorší výsledek, mě to takhle jako prdele. No, jako já si nemyslím, že by se to malo anulovat na koľko před ten safety car. No jo, ale green flag, tak mal být koně. Jaký je výsledek? Ale, protože máš nějaké výsledky za tím safety carem, pak máš nějaké výsledky úplně jiné, jak bylo to další kolo. No, no však, ale tak to pozrieš z replay, jako to bylo se safety carom naskladané. Ale dobře, ale hra dala další kolo a pak... Dobre, ale ber to tak například, hej, keď Davčovi se pripočítají teraz dve kola, já budem tretí, protože on mi to na prsa pustil. A kebyže viem, že není o pozíciu pozadu, tak obraním. Naprasa pustil, co ti ako vadí, tak kdy, ten aniel tam bude viesť na sňu normálne doprava předžel. Tak budú nasraní všichni, kteří se dostali dopředu, potom v tom extra kole. A když opačne, tak zase opačne. Takže budeš mít tak jako tak nasranou půlku. No jak můžeš počítat extra kolo, když se to kolo nedokončilo? No asi tak nějak by mě zajímalo, jako, keď nikdo to kolo nedokončil. Dokončil si to extra kolo? Ne, nikdo ho nedokončil. No, to jako to chceš počítat, David. Nic, hotovo, no mě to anulujem, už jsem se rozhodl. A to se ruš. Ten závod se nepojede, prostě jakoby nejel. Dáme normálně jakože teda jedeme dál sezónu a vypneme safety car. Bude ho Berry ho bude vytahovat určitě maximálně. A počuj, a keby nebylo na konci sezóny ještě raz Badhurst? Je to tak, leda, můžeme to ještě na konci sezóny znova, jo. No, no. Já bych si ho totiž klidně dál, mně se ten trať líbí, já s tím nemám problém. Jo, tak. Já bych si rád šel znovu Badhurst natrénovaný, jsem mal. Možná by ho dal klidně, jako příští týden už by ho nedával, dal bych hnedka další trať, protože jako za už je gotová grafika všecko a já to nebudu kvůli tomu předělávat. Hej, normálně, tak jak jde kalendár a na konci sezóny můžeš dát pár hůr. No, musíme to vyřešit, protože tam zase víš co, tam už je naplánovaná Formule 1, už jsou udělaný kalendáře. Bude to těžký, no, musí to muset nějak udělat, to uvidíme. Tak, ona se ve finále dá posunout. No, to se nějak, udělá. Takže já další závod zase nepůjdu kolem Paldo? To je super, to jo. Ne, proč? To nebude řešit, prostě ty tresty byly odbity teďka, hotovo. Tresty už nebudu, no. Tak jsme něco. Tak, já se podívám, co mi tomu dělá ten stan. Ale povím si takto, Kubo. Moc velká výhoda není startovat vpredu. Moje stan mě jenom je nahul na tvrdou, vole. Já jsem mu krásně přiběhl, jenom je. Na tvrdou, vole. On prostě do mě ťukl, já jsem jako kdyby ho přivřel na Apexu, jel jsem Apex, on jel rovněji, tak jsem ho trošičku ťukl a na výjezdu on prostě na jedno narovnal kola a jel na obu, kdyby jsem byl na něj.